Druhá česká liga nebyla opravdu velmi dlouho ve FIFA. Možná bych řekl, že nikdy. To se ale nyní změnilo, protože je tady. Podívejte na tyto extrémní manšafty, který, kámo, můžeme být teď svědky, jak budou fungovat ve FIFA 24 FC 24, bratři. To ale není všechno, dámy a pánové. Máme tady i druhou slovenskou ligu. Podívejte, Matador fucking Puchov. Hoši, to jsou týmy. Stále ale nekončíme. Třetí slovenská liga je tady taktéž. Naprostá šílenost. Neuvěřitelná fotbalová zpráva. Legendární Carlo Ancelotti se stal trenérem, manažerem druholigové Líšně. Ano, dneska se staneme trenéry tohoto krásného moravského klubu Líšeň. Podívejte na tu sestavu. Naprostá nádhera. Ovšem, je tady trošku malá perlička. SK Líšeň je totiž v Anglii, v EFL League 2, v té nejnižší anglické lize, co je v EA FC 24. Náš cíl je tedy jasný. Jít z Líšní až do Premier League a vybojovat titul největší anglické fotbalové soutěže. Jdete už celé, Korber nebude zdržovat a mi nebe na to. Obrovské poděkování CEM týmu, odkaz na tento mod najdeš v popisku videa, funguje to na počítače, dej jim určitě podporu, protože si to zaslouží, jsou neuvěřitelní. Díky moc, chlapci. Náš tým vypadá tedy takto. Dámy a pánové, já druhou českou ligu moc nesleduju a Líšeň taktéž ne. Tudíž toto je naše základní sestava. Já, ale kámo, uvidíme, třeba tady najdeme nějaké obrovské talenty. Těžko říct, jdeme na to. Nejvyšší hodnotu má Marek Polášek, ve 22 letech má skoro milion eur tržní hodnotu, OK, a pak golman Tomáš Weiner, taktéž velmi vysoký. Líbí se mně, že tu nejvyšší hodnotu mají velmi mladí hráči. Jokovič 23 let, Vlasák 22 let, kámo, máme docela mladý tým, bych řekl, takže myslím si, že by to mohlo jít nahoru. V rozpočtu máme 3 miliony eur, což je dost na druholigový slovenský tým, ale možná je to Carlo Ancelotti, kámo. Úplně vypadá, že ten kluk nemá vůbec nic té palící, úplně je takový děravej, vole, úplně retardovaný, asi nejspíš bude. Na první posilu zabrouzáme do české ligy, a to konkrétně do Zlína, kde na pravém beku hraje Libor Holík. Pokusíme si ho získat za 2 miliony, já kupuju pravého beka z toho důvodu, protože momentálně tam máme 33-letého hráče a nemáme tam nikoho na střídání, takže rozhodně si to chci pojistit a mít pravého beka mladšího a i nejlépe s vyšším ratingem. Bráško, Carlo Ancelotti nedokáže vyjednat se Zlínem dobrou nabídku, co to je. No, oni chcou 2,4 milionu, my tady musíme každé 100 000 eur prostě ušetřit, i tak je to strašně méně peněz, 100 000 2,5 milionu korun, že jo? Každopádně, nakonec jsme se domluvili a Libor Holík přichází do Líšně! Naprosta nára, máme výborného pravého beka. Brakon možná bude mít dnes největší ratingu úplně. Tedy no určitě, protože měl největší hodnotu. On má dvojnásobnou hodnotu než náš momentální nejdražší hráč. Nevím, jestli se měl tolik peněz zrovna investovat do pravého beka, ale je to tak. Libor Holík přichází. Na zádech bude mít troječku. Jo, krásný dres, brácho. Nádherná Líšeň. Pojďme, dobijeme Anglii. Ve Slovácku je 40letý Milan Petržela. 70 rating. Ale já tuto legendu, brácho, teď už slovácká české ligy, já už chci do týmu, kámo, já už chci do Líšně, nebude to mě z Hradiště tak daleko na dojíždění, pojďme to zkusit vyjednat, máme 377, kámo, nějakou výměnu, já bych do toho možná šel, ty vole. Hej, Pavel Sokol, 500 000 hodnota, Martin Rolinek, my nepotřebujeme dvě LZK, nám stačí jedno. A je dohodnuto, Milan Petržela přestoupil do Líšně. Proběhla nádherná výměna a máme Milana Petrželu normálně. Kámo, nádhera, podívejte, 78 rychlost, hlavně má 70 rating po Holíkovi. Kámo, ještě větší rating než Holík a on má 40 let. Nazdar, to jsme všichni přesně potřebovali a má dokonce 4 herní styly. Ty vole, bomba! Všem hráčům jsem rozdal plány rozvoje, ať se vylepšují raketovým tempem, protože vůbec nevím, jaké mají potenciály. To je pro mě velká neznámá. Za zbylé finance jsem koupil ty nejlepší trenéry a teď v klubu nemáme vůbec nic. Teď nás ale už čeká první zápas nejnižší anglické soutěže a toto je finální naše sestava na tuto sezónu. Dámy a pánové, budu základu.
Hrát na hrotu Tauše, i když to není nejvyšší rating, Tauš má pouhých 17 let a věřím, že je to brutální talent, kámo. To opravdu věřím, že se dokáže vylepšit a zbytek uvidíme. Milan Petržela, Libor Holík, jsem na ně velmi zvědavý na naše dvě nové posily. Polášek vypadá, že by mohl být taky dobrý talent a Weiner taktéž bráně. Takže jdeme na to. Jak dopadne první zápas? Remíza 0-0, no tak to je typická, kámo, taková jako anglická hra, bych řekl. Holík žlutá, nevadí. Jdeme do poloviny. Po 25 kolech jsme na 19. místě. Máme negativní skóre minus 1 rozdíl. Tak to je zlé. Líšeň v Anglii, no tak jako ani se, možná se nedivím, kámo, ale na Anglii ještě nemáme. Nedá se svítit oši, musíme asi příští sezonu udělat lepší posily. Nejlepší střelec je levý obránce Lutonský. Milan Lutonský 7+1, kámo, dobré. Na druhém místě Milan Petrža, legendární Milánek, 6+3. Velmi příjemné, musím říct. Na hrotu Vlasák 5+3, kámo. A kde ten náš Tauš, ten dal za 27 zápasů pouze 2 góly. OK, tak ten, nevím, jestli se ten talent projeví nějak, který v něm vidím, ale momentálně to úplně tak nevypadá. Uvidíme, ještě počkáme. Poslední zápas této sezóny, dámy a pánové, tak to vypadá náš tým. Všichni se nádherně zlepšili, všichni jsou ve formě, protože teď jsme jako měli docela šňůru výher, tak pojďme na ten finální zápas, kdy jsme prohráli 1-0. Sezonu končíme na 12. místě, což si myslím, že je velké zlepšení oproti polovině sezóny, 59 bodíků, aby jsme byli první, no tak bychom ještě dalších skoro 20 potřebovali, nevadí už, jako na playoff o postup nám stačilo 10 bodů teoreticky, kámo. To si myslím, že v pohodě, takže jo, první sezóna za mě úspěch. Nejlepší střelec, levý obránce Milan Lutonský. Tady nemám celkem slov, dobře, přeju ti to. Milan Petržela 10+6 ve 40 letech, nádhera, nádhera. Pak tady máme Adriana Čermáka a náš hroťák Tauš za 48 zápasů dal 2 góly a 1 asistenci, tak to je naprostý přepal, musím říct, pro hrota. Pěkně se ale zvedly hodnoty našich hráčů. Holík už má 4,3 milionů, Weiner 2,6, Polášek 2,5, Jokovič 2,1 a i ten Tauš, který úplně góly nedává, má 1 milion eur hodnotu. Tentokrát jsme dostali 6 milionů eur do kasy a potřebujeme najít nějaké schopné SOZ-ko. Sice to bude extrémně drahá posila, ale v Pardubicích je momentálně Krištof Daně, který má hodnotu 4,2 milionů, ale ve 21 letech 71 rating, hoši, to fakt potřebuje. A smlouva končí za 12 měsíců, to znamená, že bude fakt levný. Já bych to zkusil přes nějakou výměnu teoreticky, aby jsme ho měli levnějc a jako v záloze tady máme tady třeba 30-letý Adrian Čermák, že bychom tam jako poslali. Teoreticky bychom mohli, OK, ušetříme 700 tisíc, v tom případě já tam dám 3,3 milionu a ještě přidám provizi z prodeje a Carlo fucking Ancelotti předkládá nabídku a oni chcou 5,5 milionu bez Čermáka, jaj, tak rajta, dobře, hej, ukecáme je na 4 miliony, kámo, hej, 4 miliony, vezmi to, oni chcou 5,5, ty vole, končí mu smlouva za 12 měsíců, tož co vám je v těch Pardubicích, tak dám 4,6 míče, 5,5, tak jako jsou normální, počkej, tak to uděláme ještě jinak, záložníci, dáme jim jiného hráče, výborně, 4,5 milionů a dáme jim Aldina, ne, 5,5, oni chcou prostě 5,5 míče, kámo, tak to je ale jakože totální přestřel, když mu končí smlouva, končí mu smlouva! No tak to přijímám, no tak mě ukecali, ty vole, ale táto nabídka, tento obchod se mně vůbec nelíbil, celá táto konverzace normálně. Chudák staříčky Carlo Ancelotti musí zažívat takovéto zvěrstva. Nakonec jsme se dohodli a Carlo Ancelotti je možná trochu spokojený. Dáme ho tedy rovno do základu místo Hapala a Daněk má 71 rating, takže je to jeden z těch vyšších ratingů momentálně v týmu. Mezi volnýma hráčema je Oscar Perea. Já bych do něho šel. V 18 letech 71 rating, je to volný hráč a smůže bude mě 2 přestupy tuto sezónu. Myslím si, že máme dostatek v klubu financí, aby jsme mu zaplatili plat a budeme fakt úplně na nule, jdeme do Oscara. Zde nebylo o čem, je dohodnuto. Výborná posila, napravo Milan Petržela, nalevo tento mladík, který má celý kámo fotbalový svět před sebou. Naše formace a sestava je tedy nyní dokončena a jsem zvědavý, jak si poradí se druhou sezónou. První zápas proti Wimbledonu dopadne výhrou 5-0. Kámo, my jsme poskladali totální masakr. Řežbu, kámo!
pofiderniliseň.cz. A jsme na konci sezóny. Poslední zápas tohoto roku, druhého ročníku Carla Ancelottiho v Líšni. Uvidíme, jak dopadne tento krásný zápas, ale myslím si, že to rozhodně zvládnem. Mám pro vás jednu velmi dobrou zprávičku. Sice jsme remizovali, ale Líšeň slaví titul! Této čtvrté anglické ligy nebo jaké? Podívejte, jaký krásný pohár! Líšeň dostala! Jo, tak aspoň jeden úspěch máme, dílčí, a teď ještě nás čeká několik takových trofejí a postupů, než vůbec budeme v té Premier League, ale nevadí, jdeme na to. Carlo Ancelotti je jednička. 102 bodů jsme měli, kámo, neuvěřitelný náskok, fakt jsme ten tým vylepšili, fakt nádherně. Milan Petržela vyhrál dokonce zlatou kopačku ve 41 letech. Ve všech soutěžích nastřílel 27 gólů, na 12 nahrál. Posila zadarmo Operea Oscar 20 plus 9. Posila Daněk 17 plus 6. A ta už se taky rozstřílel 10 plus 2. Ty ratingy třeba u Daňka 77. Hoši, vsadili jsme na správné koně podle mého. Třetí sezóna a ve vyšší lize jsme dostali 9 míčů. Potřebujeme podpořit našu obranu, tudíž jsem zavítal do Slávie, kde je Tomáš Vlček. Ve 24 letech má 74 rating, hodnota jenom 5 míčů. Takže uvidíme, jestli s Trpišovským půjde mluvit. Já bych tady dal nějakou výměnu. Erika nebo Michala tam dát, dáme tam Erika, bráško. Zkusíme tam poslat nenápadných 5 míčů, přidat provizi z prodeje, předložit nabídku a oni to ne... Ale 5,7 bez výměny. Hej, to by teoreticky šlo. Kdybychom to stáhli na 5,4, oni chcou 5,6. Tudíž se potkáme na 5,5 milionech eur, 3,2,1, bum, je to tam. Pan Trpišovský s Ancelottim se domluvili, brácho, podali si hnáty ruce a teď jdeme už pro novou posilu. Je to tam, už se otvírají dverca do Líšně. Hoši, mi z Líšně budujem tak nádherný klub, že to není možné. Těším se, až budem zvedat tu trofej Premier League, hoši. Těším se na to! Tomáš Vlček za 5,5 milionů eur. Ve středu zálohy hraje v Jablonci Sebastian Nebila. Ty 2,3 míče bychom mohli ještě vyštrachat a ještě toho záložníka bych chtěl. Opět se pokusíme o výměnu. Tentokrát tam hodíme Čermáka a pošlem tam nenápadný 1,8 milionů, přidat provizi 15%, předložit nabídku. Boom! Dohodnuto. A Seba už je v Líšni, podívejte, jak mu sluší dres. Dámy a pánové, my uděláme z toho jihomoravského kraje světovou velmoc. Podívejte, 1,8 plus Čermák, čus, bus, Jablonec, kámo, teď bude píkat. Nebo platit, nebo brečet, nevím. Aktuálně nejvyšší hodnotu má Krištof Daněk, SOZ-ko 31 milionů eur, kámo! Ještě přichází jedna, to poslední posila, protože na levém bekovi byl nějaký hráč okolo 60 ratingu, takže jsem zabrousil do volných hráčů, kteří momentálně nemají angažmá, jsou bez smlouvy, a našel jsem tady Nacha, což je španělský levý bek, který má nějakých od 19 nebo 20 let. A krásný rating přes 70. Takže věřím, a má, ty vole, má stylový účet hlavně, kámo, má mega stylový účet. Hlavně důležité je, že zadarmo, protože v naší kase už nic nezůstalo a podívejte, bude obléka 22, které zlíšně, Eločku vyřešeno. Do třetí sezóny jdem tedy s touto sestavičkou, jak vidíte, je to posílené skoro úplně všude. Nevím, jestli zvládneme postoupit napřímo, i kdyby jsme tady jednu sezonu zdrželi, nevadí. Pojďme na první zápas a ten dopadl proti Mansfield Townu remízou 2-2. Carabao Cupu jsme potkali Tottenham. A tento meč mě opravdu velmi zajímá. Na něho se podíváme zblízka, protože Líšeň proti Tottenhamu. To chci zažít a být u toho. To je premiérový zápas proti velkému nějakému klubu. Tak jsem zvědavý, jak to Líšeň dotáhne. Každopádně hrajeme doma na Líšni. Já jsem vybral obou dvou bílé dresy. Já jsem idiot. No a Sonaldo hned v začátku kope penaltu. Dobré, tady dresy nemusíme, kámo, řešit. To bude levá. Levá, bum, a je to pravá. Tottenham vede 1-0. Gyökeres Tottenhamu tady v solovém běhu teda nahoru a jsme úplně v říti, kámo. Nevím, kdo jsme. Dobré, kámo, Holík to odbránil výborně, no a nedokázal nahrát. Super. Zápas nakonec dopadl prohrou 3-0. Je to tam. Back to back získáváme titul. Tentokrát třetí ligy, mně se zdá, že ano. Takže je to tam.
I další pohár je doma, dámy a pánové, a my se vezeme na tomto krásném autobuse i tento rok. Máme konec sezóny, pokud jste to nepoznali, protože se už rozdává titul a zase jsme mistři, ale na Premier League ještě nemáme. FL League One jsme získali 113 bodů, dámy a pánové, 100 střelných gólů, kámo, to je šílené. Nejlepším střelcem SOZ-ko Daněk, 27 gólů, zlatá kopna, 28 plus 9, Polášek 15 plus 5, Tauš 14 plus 2 a má už 73 rating. Možná bych ti změnil plán rozvoje, broučku. 42-letý Milan Petržela, 7 plus 8, kámo, legenda fotbalu. V nadcházející sezóně máme 18 milionů eur v rozpočtu. Nyní hrajeme FL Championship, jak vidíte, to znamená, že už jsme pouze jednu soutěž od Premier League. Jako dost našich hráčů se dostalo do nároďáku, jak vidíte, jsou na reprepauze, dobře, to je chválím. Každopádně, koho teď potřebujeme vylepšit, jako ten ta už se úplně nezlepšuje, takovým tempem já bych chtěl, on má teprve 20 let, že jo, ale možná bych teď těch 18 milionů zainvestoval do nějakého pořádného hrotového útočníka. Jako promiňte, ale ve Slovácku je Filip Vecheta a má 78 rating, kde to vzal, kámo? Tak ten ve Slovácku musí zažívat extrémně dobré sezóny. Hoši, jdeme do něho, jdeme ho koupit. Ancelotti je šikula, neuvěřitelný šikula, který vyhrá několikrát Ligu mistrů, takže Filip Vecheta, i když nevypadá úplně jak Vecheta, přichází do Líšně. Kámo, nečekal jsem, že bude mít takový rating, fakt ne. Rovnou mu nastavíme plán rozvoje, jak vypadá jeho staty, kámo, tak boostujeme tady střelbu, má ju nejnižší, ale má obrovskou rychlost na to, že má skoro 190 nebo přes 190 cm. Tak je to velmi dobré. Aha, má 184. Kámo, já jsem na to, že je jako daleko vyšší, ale dobře. Tak jo, myslíte, že postoupíme do Premier League? Toto je finální sestava a za mě jako teoreticky bychom mohli. Milan Petržela chtěl už ukončit kariéru a ještě jsem ho přesvědčil na stará kolena. Má stále 70 rating, každopádně do příští sezony rozhodně potřebujeme to PZ-ko posílit, ale věřím, že tu druhou anglickou ligu ještě zvládne. Jsem zvědavý na to Vechetu, tak pojďme na první zápas proti Blackpoolu. Výhra 2-1, Vecheta dal góla hned v první zápase. Kámo, posila ze Slovácka. Jsme v polovině sezóny a podívejte se na ten zápas proti Liverpoolu v poháru. My jsme porazili na penalty 13-12, kámo, co to je? Jako promiňte, ale tomu absolutně nevěřím. A že Bournemouth porazil Manchester City. Ovšem v FL Championship první místo. Jedna jediná prohra. Kámo, ale podívejte se, jak je to vyrovnané. Southampton je za náma o pouhé 2 body. Ještě před náma polovina sezony, takže se to může hodně změnit. Momentálně nejlepší střelec je Vecheta. Tyho, ještě jsem ho dovedl normálně. Za 28 zápasů 17 gólů, 0 asistencí, Daněk 13 plus 6, kámo, on má už 86, to je fakt jako přetržené. A Milan Petržela ve 43 letech, 4 plus 3, kámo, to je šílenec taky. Vecheta je zatím druhý nejlepší střelcem a Daněk čtvrtým. Nejdrahší přestup tuto sezónu byl Olis do Bayernu Mnichov, Darwin Nunez z Leverkusenu do Chelsea a Bernardo Silva z Barcelony do Juve. No to jsou velmi zajímavé přestupy, já vám jako musím říct, že kámo, Openda do Realu, Barella do PSG, dobře, dobře. A Bruno Fernandes do Barcelony ve 32 letech, tak Barcelona poslední dobou kupuje tak trošku hráče už přes 30 let. Já vám nechci kazit radost, nebo dát vám radost, já ani nevím. Poslední zápas proti Coventry City, Vecheta 2 góly, Polášek 2 góly, výhra 4-2. Vecheta získává zlatou kopačku, hodnota 93 milionů. Vyhlášen Team of the Season. Weiner Líšeň, Ramos Líšeň, Jokovič Líšeň, Vlček Líšeň. Two hours later. Holík Líšeň, Daněk Líšeň, Nebyla Líšeň, Vecheta Líšeň. A je tady vyhlášení hráče sezóny a já si vím, komu to kaká dá. To bude Filip fucking Vecheta, tak jakože co jsme to našli za hrota. Kdyby tak stříleli ve Slovácku, tak Slovácko hraje Ligu mistrů normálně, ale Vecheta si přebírá tuto nádhernou trofej od Kakáho, což je veliká podsta. Ancelotti, ty vole, úplně vážný. Je to trenér, že jo, ty vole. Postupujem do Premier League! Jo, kámo, 104 bodů, ve prohry. Čus, bůz, berry. 37 plus 1, kámo, zase rozhodnu mě jenom jednu asistenci za 54 zápasů z rota je teda šíleně málo, ale
Petr Žila 7+4, ahoj. Vechy tam má 99 rychlost sprintu, OK, tak mu to asi změníme, předpokládám. Hej, co mu dáme? Přihrávky mu budeme teď boostovat, kam on má ty staty fakt dobré. Daněk už bude mít za chvilku hodnotu přes 100 milionů eur. Vechyta taktéž, načo Ramos na Eločku taky. My jsme to dokázali, jsme v Premier League. Teď to chce ještě vyhrát. Konečně máme pořádný přínos peněz, ty vole, z vysílacích práv. Koho potřebujeme? Kámo, ten tým, promiňte, ale Milane, ty jsi to tady vykopal. Ve 44 letech ty jsi vykopal líšeň z naprostého anglického spodku až na vrchol Premier League. Milane, Petrželo, děkujeme, to legenda, ale už si myslím, že je čas, kámo, bude na střídačce, ale je čas tam dát někoho nového. Nejdražší přestup v historii Líšně, přes 70 milionů eur jsme zaplatili Borussii Dortmund a přichází 85 rating Mason Greenwood. Trošku sus přestup, že? Jo, trošku sus, ale je tady! Greenwood zpátky hraje fotbal na vrcholové úrovni! 85 rating. Trez Líšně. Je to tam. Uvidíme, jak se mu bude dařit a... Jo, nová posila v Líšni je připravená. Podívejte na ňu, výborný hráč. Jeden přestup stačil, nebo spíš na další už nemáme finance. Tak to vypadá naše sestava do první sezony v Premier League. Je tady testovací zápas proti Wolves, který jsme prohráli 4-1. OK, Lang hat-trick. No ale v polovině po 18 kole jsme na 5. místě, Líšeň! Vede samozřejmě Manchester City. Nejlepší střelcem je Perea, 13+2, ale Vecheta má 12+3, 88. Kámo! Foden vede zatím tabulku střelců, ale Perea a Vecheta jsou nažavení na něho. Dobré, jdeme. Na konci této sezóny náš tým vypadá takto neuvěřitelně. A řeknu vám jediné, pokud tento zápas vyhrajem, Premier League je naše, my jsme se zpamatovali, Vecheta nejlepší střelec soutěže, jdeme si pro titul Premier League z Líšní. Newcastle prostě musíme porazit, každopádně tady jsou v breaku, Isak Bráško ubránil tento těžký míč, výborně, dobré, je náš a můžeme zachovat protiútoky. Djokovic, kámo. Djokovic, dáme na Vechetu. Špatná, dobrá přihrávka. Tak Vecheta přebral naprosto ultimátně. Výborně do středu, kámo. Perea, Bráško, Perea, sekačky. Dáme tady středy. Daněk, bum! Dámy a pánové, Líšeň vede 1-0 na Newcastle. Daněk se krásně dostal do protiútoku, krásně se klé, nebyla Bráško, dáme na spodní lineu, tady je Mason Greenwood, kámo, Greenwood pravačkou, kurňa. Líšeň znova v akci, Polášek, Daněk, Perea, kámo, Perea dáme tady, výborně, Vechetič, kámo, Vecheta, zkus to, Vecheto, bum, dobrá. Líšeň králem Premier League. Dámy a pánové, Líšeň to nakonec vyhrála. Dokázali jsme to z té nejnižší anglické ligy, co je ve FIFA, postoupit až do Premier League a s Karlem Ancelottim dovést Líšeň až ke hvězdám. Naprosto neuvěřitelná cesta a moc jsem si to užil. Nejlepší střelec týmu Vecheta, 43 gólů. Samozřejmě získávají zlatou kopačku. Doufám, že si toto video líbilo, dejte like a odběr, nezapomeň zazdílet. Dej ten odběr a napiš do komentářů, co natočím příště. Čau, kňoky, čau.